Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa, který bude konečně po dlouhé době zase recenze jedné kosmetické značky. Víte, že poslední dobou recenze u mě až tak nejsou už častý. Mám tu navíc českou kosmetickou značku, velmi finančně dostupnou, opravdu levnou, a jmenuje se Kosmetika Moje. Má takový zvláštní název, určitě někteří z vás znáte. No a já už se vrhnu asi na produkty, které tady mám. Samozřejmě jejich produkty můžete zakoupit na jejich webu nebo na e-shopu. Stačí, když se naťukáte kosmetikamoje.cz, moje, tak jako slyšíte, prostě moje máma, můj táta, moje video. Takhle česky. A pokud vím, tak se dají sehnat i v některých menších drogerích, aspoň v takových těch zapadlejších drogerkách jsem občas něco od téhle značky viděla, ale v běžných sítích drogerích dostání nejsou. A jak jsem se dozvěděla, tak to ani není ten cíl. No a já už se teda vrhám, jinak jo, ještě bych vám asi chtěla říct, že tuhleto značku já už nějakou dobu znám, možná tak už třeba rok a půl, protože už jsem od nich některé produkty měla, různé tušky, laky, teď nevím přesně co dál, myslím, že jsem měla i nějaký pudry, myslím monostíny jsem tehdy měla, ne, všechno teda mi zůstalo, něco jsem prostě poslala dál, protože té kosmetiky mám opravdu spoustu. No, já bych možná začala pudrama. Mám tady dva pudry. Jinak všechny produkty, které samozřejmě byly poslány k recenzi, je to recenze téhletý značky, a vybrala jsem si je sama, tudíž to je ta výhoda, že si vyberete opravdu to, co byste chtěli testovat, nebo to byla výhoda tohohle testování, takže jsem si vybrala produkty, se kterými jsem doufala, že budu spokojená, takže uvidíte, že některé budou super, u některých jiných uvidíme. Tak, první dva pudry. Mám tu klasický matující kompaktní pudr, což pro mě jako majitelku masné pleti je opravdu věc naprosto jako zásadní a nutná. A je to od stínu 01, protože já jakožto bledule musím mít prostě číslo 1. Píšu sametový jemný pudr s matujícím efektem a je to klasický pudr, který má 12 gramů. Vypadá takhle. To balení je v podstatě stejný a mají úplně stejné krabičky pro stíny, i pro pudry, i pro tvářenky, akorát vždycky se liší ty barvy. Já vám ho ukážu ještě takto. Vidíte, že je poměrně světlej, že opravdu je to maximálně vyhovující barva mojí bledý pleti. Fixuje hezky, matuje taky hezky. Vlastně vůbec nemám nic negativního k tomu pudru, co bych mu řekla. Trošku práší, ale práší, dá se říct, většina pudrů, takže to mi na překážku rozhodně není. Ty balení jsou takový odpovídající té ceně, takhle bych to řekla, jo. Nečekejte žádný jako luxus, je to prostě klasický plast, ale ty ceny jsou opravdu velice levné u téhle kosmetiky. Tudíž je jasný, že asi nebudete mít nějaký mega luxusní balení. Mně to balení nevadí, úplně v pohodě. A docela se mi i líbí, že pro ty pudry mají tohleto nude, jakoby tělový, béžový balení. Takže pudr je jemletej, poměrně jemně jsem, tam se tam jakoby pod tím ukáže nějaká malinká hrudečka, ale tu během chvilinky rozděláte vlastně, rozmělníte štětcem, takže se nemusíte bát, že by to bylo nějak hrubě namletý. Některé věci se poměrně těžko ukazujou, tady ho uvidíte asi nahoře, ale tím, že to je matující pudr, který má minimum barvy, to bych taky chtěla ještě zdůraznit, že se mi na tom moc líbí, že to není takový ten pudr, který když se napudrujete, tak máte centimetrovou vrstvu nánosu, ale je to velmi přirozený pudr, velmi přirozený, který já ráda teďkon používám. Vlastně, co jsem dostala ty produkty k testování, tak se snažím vždycky tu značku testovat každý den. Opravdu každý den se s ní líčím, stejně jako jsem dneska s ní nalíčená. A snažím se prostě o to, aby jsem co nejvíce se zžila s tou značkou, abych ji cítila na tváři celý den, od rána až do večera, abych viděla, co dělá, jak se mění a tak dále. Ten pudr je sice matující, ale stejně tak jako ostatní značky, mnohonásobně dražší, vám nevydrží zafixování a ta matná pleť celý den. To je prostě, pokud máte mastnou pleť, tak je to nemyslitelný. Málo který pudr tohle zvládne, v podstatě žádný pudr to nezvládne. A je teda třeba postupem času během dne dopudrovat, ale mně se většinou to týká jenom té T-zóny, většinou zbytek obličeje mi vydrží, zafixuje hezky make-up a hlavně teda nedělá právě žádný ty vrstvy. Já upřednostňuji pudry transparentní, ale tenhle tím, jak je jemně mletej a moc nekryje, tak mi právě maximálně vyhovuje. Takže tohle musím říct, s tím jsem maximálně spokojená s tady tím pudříkem.
Druhý bude ani nespokojenost, ale naprostý nadšení. Tohle beru jako objev, bych řekla, i bych řekla objev tohohle roku, protože to je pudr rozjasňující. Já nevím, jestli jste viděli ten obal, já vám to možná ještě jednou ukážu, takhle zblízka, matující pudr. A ten rozjasňující vlastně vypadá úplně stejně, akorát ten nápis má takto, jinak to balení je úplně stejný. Gramáž je taky stejná. A já se přiznám, že víc než rozjasňující pudr bych to nazvala prostě rozjasňovač. Já samozřejmě chápu, ono v podstatě rozjasňovač je rozjasňující pudr, ale já bych to radši nazvala rozjasňovačem, protože se bojím, že mnoho lidí si koupí ten pudr s tím, že bude mít takovou jako prozářnou pleť a budou jako takový jako šťavnatý. To určitě ne, byly byste jak diskokouličky, ale za to jako rozjasňovač je to naprostá bomba. To je prostě, ono je to teda i tak jako určený nebo i tak myšlený, protože jestli to. Jo, tady to není napsáno, ale myslím, že na webu jsem četla, že to je právě pudr, který je určený jakoby pro rozjasnění těch určitých partií. Takže klasický rozjasňovač. Tohle je, musím říct, letos asi první rozjasňovač, který mě opravdu naprosto nadchlo, úplně mě uchvátil. Protože já ho teď mám, nevím, jestli to bude tady na tom světle vidět, já doufám, že jo. Je to nádherný, jemný, velmi přirozený rozjasňovač, nějak křiklavý, nějak extrémní, nemá to žádný třpitky, má to opravdu nádherný takovej lehký finish. A nemůže se vám stát, že pokud to s ním nepřeženete a nepřetřete si celou tvář, tak to opravdu nádherně rozjasní obličej. Je to krásně jemně mletý, má to takovej až do zlata šimr, což mě právě maximálně vyhovuje. A nebojte se i toho, pokud jste studený typ jako já a máte studený tón pleti, tak to neznamená, že musíte mít rozjasňovače do růžova. Mně většinou ty do růžova moc nesedí. Tenhle ten je naprosto skvostný, podívejte se na to, že je opravdu velmi jemňonkej. Tohle to velká pochvala, protože to je úplně fantastický produkt. Opravdu vypadá nádherně, přirozeně a já ho teda mimo jiné používám i jako oční stín, i jako základ na oční stín. A tohle to velká jednička s hvězdičkou, to je můj miláček a rozhodně to zůstane miláček na celý léto, protože tohle to jsem asi hledala, přesně něco takového jemně mletýho. Akorát říkám, bacha na ten název, ať se to nespletete s klasickým pudrem. Dál teda, když už jsme u tváře, bych zmínila tvářenku, jinak i ten rozjasňovač je krásně jemně mletej, prostě klasický, jakoby takový jemňoučký pudřík, až takovej hedvábnej. Hedvábní jemná má být i tato tvářenka, já ji mám v odstínu 03, má teda to též balení, akorát jak vidíte bílý. A já jsem teda vybírala tak jako podle internetu, tak jako uvidíme, třeba to bude dobrý, protože ono moc nemáte moc podle čeho vybírat. A ta barva je naprosto uchvatná. Já ji mám dneska na tváři, takže zase nevím, jestli bude dostatečně vidět, protože pod těma světlama mi přijde, že hodně ty věci teplají a přijde mi, že vypadá až jako cihlově, což rozhodně není. Je to strašně zvláštní barva, taky možná tím si mě získala, protože ona je taková růžovo-červeno. Zvláštní odstín, velmi zvláštní odstín, jako ani teplá, ani studená, spíš samozřejmě do studena, ale takovej opravdu velmi zajímavý odstín. Podívejte se na tu barvu, že si myslím, že většina z vás byste si řekli, pane bože, taková tmavá tvářenka, to je hrůza, to bude jako, budu jak Marfuša, vůbec ne. Akorát používejte na to jemný štětce, radši umělý štětce, to znamená taklonový nebo z umělých jiných vláken, ne přírodní, protože ty přírodní štětce vám udělají to, že bude hodně prášit ta tvářenka. Když máte naopak, přírodní štětec vám udělá to, že ta tvářenka bude hodně prášit. Umělý štětec vám to neudělá. Vypadá takhle. Je pravda, že když do ní zajedete prstem, takhle vypadá brutálně, ale nebojte se, ona není takhle brutálně pigmentovaná. Když do ní zajedete štětcem, tak ona vám zanechá takovou zvláštní jako stopu. A to je přesně to, jak oni říkají, že je hedvábná. Tak jak kdyby máte chvilku takový pocit na prstě, jak kdyby to bylo krémový, ale není, je to úplně suchý. Je to velmi zvláštní, že jsem se s tím asi nesetkala. Není to jako nic negativního, jenom je to prostě takový zvláštní. No a tvářenka teda vypadá takhle. To se bude asi blbě ukazovat teda na té ruce. Taková růžovo, červeno, až do korálova, prostě krásná barva. A co se mi na ní teda líbí absolutně nejvíc, že ona má takový zvláštní lesk v sobě. Opravdu, když se podíváte takhle, krásný lesk, který tu tvář už udělá sám o sobě, i když nemáte žádný rozjasňovač, takovou jako šťavnatou a prozářenou. Takže tahle tvářenka, musím za mě říct, taky super.
velký nadšení, protože to je velmi zvláštní barva, kterou já ve sbírce ještě nemám a určitě je něco, co využívám teď teda každý den, protože jak říkám, teď se to opravdu snažím vždycky ty produkty testovat opravdu každý den, celý den, abych věděla, jak vydrží, jak se to tváří a tak dál. Jediné zjištění opravdu umělej štětec, nepřírodní. No, jedeme dále. Já se dál vrhnu asi na stíny, oční stíny. Mám tady dvoje, je to Quattro. Oni mají i monostíny a myslím, že mají i nový, nevím, jestli už je prodávají, ale mají nějaký nový, jestli jsou, tuším, jak se tomu říká, jestli nemůžu, metalický, tak, metalický stíny. Takže já jsem si objednala, dostala jsem tyto dvě Quattra. Je to odstín 02, což jsou takovýhle zelenošedý, já vám samozřejmě ukážu i otevřený. Zase krabička, ta stejná, ale černá. A 04, což jsou klasický hnědý tóny. A mám je dneska na očích, mám je prostě klasicky přes celý víčko, v záhybu, pod okem. A já možná začnu teda těma, co mám na očích, i když je to jedno, já vám je možná můžu ukázat oboje. Tyhle ty Quattro nemají žádný štěteček, žádný aplikátorek, takže pokud jste na to zvyklí, tak možná budete malinko zklamaný, ale já je stejně nepoužívám, takže mě to nikterak nevadí, protože mi z toho nepadají, nezabírají místo a tak dál. Vidíte, že tam jsou docela hezky poskládaný do takových jakoby kytiček nebo do něčeho takového. Bezva. Takže když mi vteřinku vydržíte, tak já se jako vrátím, jo? Právě se mi v přímém přenosu stala taková nepříjemná věc. A to je, že ten vnitřek té paletky vypadl. Asi jak jsem to zvedla, nějak jsem tady s tím manipulovala, nevím, co se s tím stalo. A já vlastně ani nevím, jak to tam drží, protože tam nevidím žádný lepidlo, takže to tam je možná jenom zasazený, nebo já nevím. Jo, ono to tam je asi jenom zasazený. Už to tam drží, takže asi to bylo jenom uvolněný. Tak, jdeme dál. Takže, vracím se zpět. Hnědý stíny mám dneska na očích. Je tam jeden matnej, nekecám, tři matný a jeden perleťovej. Raz, dva, tři matný, jeden perleťovej, tento střední. A tady u toho druhého jsou... Všechny mají nějaký ten šimr. Všichni prostě se lesknou, ale tak jako decentně, oni v podstatě na tom oku potom trošku působí jako matný. Co se týká pigmentace, je taková průměrná, nečekejte žádné jako mega zázrak, nečekejte, že prostě to bude nějaký extrémně jako silná, nějaká extrémně silná pigmentace, ale zase si myslím, že právě pro lidi, kteří začínají nebo hledají něco na líčení a jsou třeba zvyklí se líčit spíš hodně přirozeně, tak to není na škodu. Protože přeci jenom, pokud ta pigmentace, a vy mi to taky hodně píšete, protože víte, že já hodně řeším pigmentaci a ke spoustě různým produktům, kdy já píšu, že ta pigmentace je buď strašná, anebo hodně dobrá, tak mi kolikrát píšete, že vy upřednostňujete jakoby slabší pigmentaci, že se nebojíte potom těch stínů, že to není takový, že do toho namočíte štětec a teď tam máte jako monokl. Tak možná i pro ty z vás vám by to mohlo poměrně vyhovovat. Těch stínů, těch složení těch tohohle Quattra je samozřejmě víc. Já jsem si vybrala tyhle ty dvě, protože mi přišly velmi zajímavý. A ty modré hnědý, jak jsem říkala, jsem dneska nalíčená. Jediný stín, všechny stíny poměrně jako dobrý, slušný, takový řekněme průměrný. Jediný stín, který bohužel moc úplně jako nic nedělá, je zrovna ten světlý a to je velká škoda. Takže já ho používám spíš tak jako na rozblendění jenom okrajů a právě místo toho používám ten rozjasňující pudr jako stín. Jinak je to taková, říkám, průměrná jako... Průměrná pigmentace, spíš slabší, ale někomu zase může právě vyhovovat to, že ta pigmentace je nižší. Tak, teď jsem se to tady dala tak hloupě, že to nemám kam dát tady. Byste měli vidět všechny čtyři. Jo, takže vidíte, kreslí to, nekreslí to nějak ultra jako hodně, ale zase právě na takový jemnější líčení, abyste to nepřehnali, abyste tam nenadali extra té barvy, tak by to možná bylo docela fajn. Pokud byste měli problém s nanesením štětcem, tak vřele doporučuji nějaký latexový aplikátor, kterým to jde rozhodně líp a určitě použijte po tyhle stíny bázy.
Pak tu mám zelený, který jsou velmi zajímavý, tyrkysová, smaragdová, světle šedá, tmavě šedá, je to krásný složení barevný. A tyhle stíny vypadají taky krásně, když se dobře nanesou samozřejmě. Ty mi přijdu, že jsou o něco líp pigmentovaný než ty hnědý. Nevím, čím to je, netuším, ale určitě ta pigmentace je mnohem lepší. Já vám ji hned ukážu, možná to uvidíte už na první pohled. Vidíte to, že jo? Nevím, proč je, já to asi plácnu takhle přesto. Nedá se nic dělat. Vidíte to? Je taková o něco lepší. A obzvlášť pokud budete chtít, aby ta světle tyrkysová, taková ta, nebo spíš mintová, aby byla krásná, taková opravdu výrazná, tak vám doporučuji pod to dát nějakou bílou tušku. A nebo, což za chvilinku uvidíte, mám tu jednu tušku, kterou mimo jiné už jsem jednou měla, ale bohužel jsem ji někde vytratila. To jsem právě měla asi předtím, nevím, kupovala jsem si. Já jsem tuhle kosmetiku právě objevila díky, já už nevím ani komu, možná Hanka Brokolice tehdy dělala recenzi, nebo ještě někdo jiný, ne, to už je díl. A já jsem ji objevila, říkám, tyjo, česká značka, super, tak jsem si právě pár produktů koupila a byla jsem s některýma věcma opravdu moc spokojená, pak to někde tak jako padlo. Už ani nevím, kde to bylo. Tak můžete to právě zkombinovat třeba i s tuškou. Nicméně, pokud použijete bázi potoční stíny, nebo nějaký hutný korektor, nebo bílou tušku na oči, tak když to dáte pod tu bílou, nakreslíte se tím prostě to pohyblivíčko, nebo kam si to chcete dát, linku, nebo co já vím, tak tím krásně zvýrazníte ještě tu barvu a bude mít mnohem delší výdrž. Jo, jinak vidíte, že barevné provedení je hezký. Tady opravdu ta pigmentace je lepší, já nevím, nevím, čím to je a nemůžu vám říct u těch dalších paletek, jak to je. Tak, to byly teda paletky Quattro. No a já tady, když jsem mluvila o tuškách, tak se asi vrnu na tušky na oči. Mám tady dvě, jednu mám automatickou, což je taková ta bez toho ořezávání tuška. Nicméně z druhé strany má klasický ořezávátko, já se přiznám, že ho nikdy nepoužívám. A druhá je klasická kajalka dlouhotrvající s vitaminem E, to je tahle ta tyrkyska. Tu mám v odstínu 5. A pak tu mám klasickou, aha, jo, pardon, dvě tu mám. Vypadá dneska všechno s rukou. To byla moje chyba, to vypadlo mně. A mám tu černou a tmavě modrou. A to jsou teda automaticky dlouhodržící tušky. Černá je odstín 1 a modrá je odstín 3. Já si vemu teda nejdřív ty automatický, klasický vyšroubovací tušky. Mají takhle jenom vlastně tady na tom kytičky. Jsou to úplně klasické tušky, hezky měkký, hezky kreslí, nemůžu jim vytknout absolutně nic. Dělám si s ním kolikrát i třeba jenom linku nad okem, když si fakt jenom takovou jemňoučku, nemyslím takovouhle, ale fakt jenom jemnou linku. A ta modrá, to je úplně nádherný odstín, ta trojka. Je to taková klasická tmavě modrá, ale fakt nádherná, taková noční modř bych až řekla. A to je trojka a to vypadá takhle. Nemají žádný třpitky, nic takovýho, ale bacha. Nečekejte o těch tužek, že jsou, nejsou voděodolný, jo? Neplejte si to, nejsou to tušky, kterou čárnete a ta tuška tam drží. Ty tušky se samozřejmě klasicky jako jakákoliv jiná tuška trošku mažou. Takže pokud se tím uděláte nějak celý oko a budete čekat, že celý den to vydrží, tak to určitě nevydrží. Ale jinak jsou měkký a kreslí hezky. Jako další, tu mám tyrkysku a je to tuška na oči dlouhotrvající s vitaminem E a to je odstín 5 a to je tahleta. Já mám ji čárnu tady vedle, což nebo nad to. A to je naprosto úchvatný tyrkysový odstín. Právě proto jsem tu tušku, mě hrozně mrzelo, že jsem ji ztratila, protože už jsem ji právě měla a ta je opravdu překrásná. Máte ji tady nahoře, podívejte se na to, je lesklá, je nádherná, úplně úchvatný odstín. A já jsem si ji nakreslila ještě tady, protože vám právě chci ukázat na tom ten stín. To je krása, co? No, a když teda vemu teď ten stín a plácnu si ho na to, nebo když vám to nepůjde, nebude tam mít žádný aplikátor, vemte si normálně prst a tím prstem to zkuste naťupkat na to oční víčko. Já vám teď ukážu, jak krásně se zintenzivní ta barva a takhle vám vydrží to líčení opravdu celý den. Můžete tu tušku použít prostě místo báze. Podívejte se, tady jsem teď navrstvila ten stín, nebo naťupkala ten stín na tu tušku.
Takže vidíte sami, že zatímco tady je taková jako nepravidelná ta pigmentace, tak tady je úplně nádherná, až díky tušce je taková lesklejší. Jo, takže nebojte se si opravdu i s tím pohrát. Nemusíte použít bílou tušku, klidně můžete použít takovou na spodní linku, horní linku nebo celý víčko, je to úplně jedno. A já vám ještě, ať máte srovnání, tady ukážu, že ji můžete úplně stejně použít i samozřejmě s tím zeleným stínem nebo i s jakýmkoliv jiným stínem. Nebojte se ty barvy různě míchat, můžete si dát klidně na tu modrou šedou, jo, nebojte se. Nebojte se experimentovat. Tak a já jdu teda do té tmavě zelený, to je úplně božská barva. Vlastně kvůli těm dvou jsem si vybrala přesně tohleto quattro, protože ty mě uchvátily nejvíc. A podívejte se tady. Vidíte to, jaký je to rozdíl, jaká je to změna? Tady mám ten stín bez ničeho a tady mám ten stín na tušce. Takže ať už uděláte jenom linku, nebo ať už uděláte celý víčko, tak se nebojte tu tušku, ona je nádherně měkká a krémová. Nebojte se opravdu natřící tam, kam potřebujete a potom to vyplnit tím stínem, protože se podívejte, jak se nádherně zintenzivní zintenzivní. Tak. Takže to byly stíny, tušky. A když už jsme u těch tužek, tak já ještě se vám napaškal tady, jestli zavřu ty stíny, ať se to tady nešáhnu. A vezmeme si napaškal ještě jednu tušku a to je tuška na pery, neboli teda na rty. Je to zase ta automatická vysunovací a je to taktéž dlouhotrvající nebo dlouhodržící. Tak a já mám ostín 2. Vám je zase ukážu takto. Co se mi líbí moc u těch tužek, jsou ty koncovky barevné, protože vy, když to máte někde v kalíšku, tak přesně vidíte, jaká barva té tušky to je. Samozřejmě u týhle taktéž. A to je přesně to, co já miluju, protože mi vadí, když mám tušky, které jsou jinak barevné uvnitř, než mají obal. A já vždycky týden hledám tu stejnou barvu, takže tohle moc chválím. Jinak konturku jsem si vybrala v takovýhle nádherný vínový barvě. Zase je měkoučká, krásně se s ní kreslí. Uděláte takovýhle krásný odstín tou barvou. A když ji vlastně dáte, jakoby když se snažíte jemně vykreslit ty rty, tak můžete udělat i takovouhle jako jemnou, takovou opravdu jemně vínovou. Jo? Nemusí to být tak hodně temná. Takže s tou tuškou se dají vykreslit celý rty. A na to teprve nanést rtěnka, takže krásně se s ní kreslí, krásně měkoučká, velmi vydařená konturka z mého pohledu. No a pak už se vrhám na řasenky. Mám tu jednu top a jednu flop takzvaně. A pardon, já jsem se tady vytrhla a náušnice z ucha. Jo, to pěkně bolelo. No jo, to jsou hle ty kruhy. Tak, mám tu dvě řasenky. Já jsem od kosmetiky moje měla ještě další dvě řasenky, ale obě se mi musela věnovat. Jedna byla, pokud vím, nejprodávanější řasenka a vím, že všichni si ji chválí, ale víte, jak já to mám s řasama. Fakt moje řasy jsou extrémně náročné a tím, jak je každá jinak dlouhá, každá roste jiná, je to strašně těžké něco najít jako slušného. Ta, která je podle mě nejprodávanější, nebo vím, že lidi si ji hrozně moc chválí, je, myslím, že se jmenuje Best, jestli se nepletu, a je černorůžová. Taková černorůžová s takovým silikonovým kartáčkem. A pak jsem měla ještě jednu. A tu se teď za boha nespomenu, jak se jmenuje. A ta mi taky nevyhovovala. Tak jsem si vzala další dvě, které jsem ještě nikdy neměla. Jedna je Giga. To je tahle ta žlutá s růžema. A má teda opravdu velký kartáček, který vám za chvilinku ukážu. A druhá je tahle ta fialovo-modrá. Teď nevím, jestli není fialová, tady mi přijde, že úplně modrá, a myslím, že je fialová. Fialová a je to maxi a je s motýlama. Moc se mi líbí ten design, musím říct tady ten. Tak, řasenka Maxi má klasický kartáček a má ho opravdu Maxi. Víte, že tohle je kartáček, který mě maximálně vyhovuje, který já velmi upřednostňuju a dělá mi hezký řasy. Bohužel tahle řasenka to pro mě neumí. Ona má dodat maximální objem, ale mě na ty řasy tam skoro nic nenadá. A tím, že mi ty řasy rostou, jak rostou, tak zkrátka je to bída.
pro mě špatná řasenka, ale pro mě, na moje řasy, pro ty z vás, kteří chcete přirozený efekt, který máte třeba řasy stejný, takový hezky rostoucí, ať už zahnutý, většinou ideálně zahnutý, nebo si pomůžete kleštičkama, tak si myslím, že tady ta řasenka by vám naopak mohla vyhovovat, pokud nemáte rádi takový ten výrazný nános řasenky, což já mám ráda výrazný řasy. Dneska, prosím vás, to berte jako s nadhledem, protože mám nalepený, jo? Ale mám tam ještě teda i klasickou řasenku. Ale vy, co máte rádi takový ten přirozený look, tak si myslím, že by třeba vám mohla vyhovovat tahleta. Takže se jí nebojte, já ji nezatracuju, ale pro moje řasy nic. Za to řasenka, která mě velice překvapila a která mi maximálně vyhovuje, je řasenka Maxi. A to je právě ta s těma motýlama. Protože ona má, nebo nebudu říkat protože, protože víte, že já nejsem milovník silikonových kartáčků, ale ona má kartáček, který už znám od jiný značky. A přesně tenhle ten kartáček konický, který se takhle dole zužuje a má nizulinký ten samotný kartáček, tak já jsem měla i jiný značky, které mi absolutně s řasama nic nedělaly, ale prostě zrovna tahle ta řasenka je pro moje řasy skvělá. Hezky je nadzvedne, hezky je prostě prodlouží. Musím s ní teda poměrně rychle pracovat, protože jinak začne trošičku cuckovatět. Takže není to jako o tom, že to necháte půl hodiny a pak si jako jdete udělat druhou vrstvu. Chcete prostě hned, ale jinak je skvělá. Takže tohle musím říct, že je velký překvapení. Já jsem ji spíš brala tak jako, že no, uvidíme, co z toho bude, ale je úplně perfektní. Takže pokud vám vyhovují tyhle ty nízký silikonové kartáčky, zkuste jí. Protože pro mě tohle je jako velký překvapení a moc tuhle řasenku chválím. No a to už se skoro blížíme, no ještě ne, ještě chvilinku. Mám tu laky na nechty, těch mám docela dost. A pak tu mám dvě věci na rty, tak já možná začnu těma rtíkama. Jedna z těch produktů mám dneska na rtech a je to hydratační a balzámová rtěnka s bambuckým máslem a vitamínem E. A je to tato tuštička jejich v odstínu 4. Je takováhle krásná zářivá růžovka, která si myslím, že na jaro, ale to je úplně super. A jsem s ní opravdu spokojená, protože co mně se na této rtěnce líbí je to, že ona je samozřejmě, můžete jí dát jen tak jako lehce, jo? Když chcete vrstvičku, aby byla výrazná, jako to mám já, tak samozřejmě můžete dát větší vrstvu, to je jasný. Ale co mě se na ní líbí, že opravdu nevysušuje rty a ztrácí se velmi přirozeně, že i když jí jako třeba už vás máte pocit, že vám, já nevím, že si ji třeba bojíte nebo že vám někde něco, tak vezmete kapesník a normálně jenom do toho kapesníku jednou rukou všechno dělat, obtisknete. A ona se velmi přirozeně ztrácí. Prostě ty rty zůstanou jako kdyby celý pořád vybarvený. Není to to, že se vám ojí prostředek nebo konec a furt to máte takový flekatý. Ono se to prostě tak jako přirozeně ojídá a to se mi na tom hrozně moc líbí. Nevím, co to dělá, asi nějaký barvivo nebo co se v tom nachází. Mluvím o této čtyřce, já jinou nemám, takže za jinou vám nemůžu jako nic říct, ale tahle tam je těm hrozně sympatická, protože právě během dne se tak jako přirozeně ojídá nebo přirozeně otírá, nebo jak bych to řekla. A není to takový to, že najednou se vám umázne kus a pak máte půl pusy barevný a půl ne. Takže tahle tuška mě velmi příjemně překvapila a jsme kamarádky, velký. Jinak teda vydrží jako běžně, jo? Ona tím, že vám zůstane ten pigment těch rtech, tak vydrží dlouho, ale vyloženě ten nános té rtěnky vám zůstane jako klasická pastelka, není to žádná jako dlouhotrvající nebo neslívatelná, to ne, ale vydrží fakt dlouho díky tomu, jak se ztrácí. Tak to je první a dál to mám rtěnku. Ta je takhle v černém obalu, já nevím, jestli tam najdu něco o té rtěnce. Je to odstín 12 a nic jinýho, jo, rtěnka s vláčnicí tady píšou. Zvláčnicí rtěnka odstín 12. Černý obal, takhle vidíte jejich značku. A já jsem se schválně vybrala takovej odstín trochu teplejší. Má to teda furt jakoby nádech do růžova, ale je to taková jako korálově oranžovo-růžová, protože já tyhle ty odstíny mám na jaře hrozně ráda, jaro, léto, no i v létě vlastně. Přijde mi, že tady na kameře vypadá dost růžově, ona v reálu mi přijde, že je víc taková, nevím, víc taková jako
oranžovo-růžová, nebo jak bych to popsala. Nevím, jak tady na tom světle mi přijde, že to není úplně ten odstín, každopádně je moc hezká. Nevysušuje, zvláčně rty, nevydrží moc dlouho, na to si taky dejte bacha, ale pokud vám to nevadí a zase na úkor toho, než abych měla přesušený rty, tak radši si vezmu zvláčnící rtěnku, obzvlášť právě roléto a voní příjemně sladce, nevím ani po něčem. Takže taky, nemůžu jako na ní říct nic špatného. Klasická taková s jemnou perletí, ale příjemná. No, to byly rtěnečky. A já už to mám asi jenom laky na nechty. Začnu asi tím, který mám na nechtech, protože to vám můžu ukázat rovnou jako v reálu. Já vždycky čekám, když si tímhletím všim otřu takhle do toho bílého. První lak, který vám můžu ukázat, je tento. Tenhle nádherný, pokud sledujete můj Instagram, tak tam jsem měla na každý ruce jeden z těch laků a dávám vám tam i různý ukázky jiný. Takže tenhle ten krásný růžovej, takový jemně růžovo-lososový lak, který si myslím, že zase na jaro, léto je nádherný, vidíte, že já mám ultra krátký nechty a přesto si myslím, že to vypadá hezky, tak je z těch gelových, nebo z gelových laků, je to teda gelový lak, a bez UV lampy, takový ten klasický gelový, a je to číslo 2. A je to tenhle ten. Číslo 2. Co se mi na tomhle laku hodně líbí, je aplikátor, respektive ten štěteček, který je úžasný tím, že on je takhle široký. Já prostě miluju tyhle široký štětečky. Mně se s ním strašně dobře lakuje, během dvou tahů mám nalakovaný nehet. Jinak tohle jsou dvě vrstvy. On vypadá i v jedné vrstvě slušně, ale přeci jenom není to úplně jako... Já mám radši, když ty vrstvy jsou dvě. Neptejte se mě na výdrž, já vám to psala i na Instagramu, už protože mě nevydrží žádný lak na zem několik víc jak den, prostě žádný s jakýmkoliv podlakem, nadlakem, vitamínama, bez vitamínů, různýma volíčkama, různýma kurama, super lakování, prostě vím, jak se lakují nechty, vím, jaká je technika, stejně mi vydrží jenom den. Tak to prostě je. Možná je to i tím, že hodně ťukám do počítače, že to může být taky třeba daný tím, nevím. A hodně se mi právě nechty lámu a jakoby plátkujou, tak. Jinak je ale opravdu nádherný. Bez perletí je. Dál to mám laky. Já zase postupně asi budu přidávat, nevím jestli úplně všechny, ale já teď mám takovou chuť vždycky lakovat ty nechty různýma barvama, takže vám je asi budu postupně přidávat právě na Instagram, proto říkám, sledujte ho. Dál to mám lak klasický, není to žádná řada, myslím úplně ten jejich běžný normální lak. A je to nádherná jako růžovo, já nevím, růžovo-burgundy barva se zlatým takovým nádechem, který tam myslím teď někde budete vidět. Ale on na těch nechtech není až tak znatelný, jo? Není to, v té lahvice vypadá hodně zlatě, ale on na nechtech vypadá prostě jenom růžovo, tak jako vínově, není tam ten zlatý odlesk až tak moc vidět, až když se podíváte opravdu zblízka, ale je taky krásný. Takže tenhle ten lak taky rozhodně vyzkoušet, ty laky jsou super, úplně za skvělý ceny. Já myslím, že vůbec obecně tato kosmetika samozřejmě za výborné ceny. Jediné, co mě mrzí, že ty další laky, které vám budu ukazovat, mají ty klasické štětečky. Není na nich vůbec nic špatného, ale není to ten široký. Já bych strašně moc uvítala ty široké štětečky. Takže odstín já vám neřekla odstín. Odstín je Orchidea 07. Mají velký poměrně jakoby rozptyl těch laků. Tak a dál to má moje největší oblíbence a to jsou matné laky. Já obecně jako nemůžu říct, že bych úplně milovala matné laky, ale tyhle matné laky od téhle značky naprosto miluju. Protože asi tím, že jsou takový až jako neonový, tak vypadá na těch nechtech nádherně. Spousta laků matných dělá ty prsty takový silnější a nevím, a tyhle laky jsou famózní. Tohle je věc, kterou já mám ráda opravdu už takový minimálně rok a půl, protože jsem je některý měla. A pokud byste opravdu sami sobě nebo někomu chtěli udělat radost, tak vřele doporučuji takovýhle set, já vám to ukážu. Já jsem je teda už vyndala, ale
prosím vás, takhle to tam není, jo. Je to tam hezky naskládaný, ale dají se koupit v tomhletom setu. Mám dojem, že stojí snad jenom 100, opravdu je to zadarmo. A takhle mají z druhé strany krásný takovýhle jakože balíček. Můžete to koupit kamarádce nebo komukoliv, myslím si, že uděláte velkou radost. Jsou tam 3 laky, co více přát, navíc vypadají nádherně, když se kombinují mezi sebou, když dáte každý jinou barvu. Vypadá to fakt krásně. No a teď už se teda vrhám na láčky. Moje 2 nejoblíbenější barvy, které jste viděli taktéž už na Instagramu před několika měsíci, jsou 03 a 01. Je to překrásný takový jako oranžovo-růžová neonka a růžovej, takový velmi jemně sladionce růžovej. Tak tohle jsou opravdu, tohle je 03, tohle je 01. To jsou opravdu překrásný laky. Vždycky tady máte napsáno, že jsou matný nebo ten gel lak, vždycky to máte označený. Opět jediný, co mi u těch laků chybí, je prostě ten štěteček, který není, on je docela širší, není úplně úzký, ale kdyby to byl ten vyloženě široký, byla bych ještě o něco radši. Ale ty laky jsou skvělý, prostě bleskově schnou, opravdu během, oproti těmhle těm klasickým, tak tyhle ty schnou super rychle, to je vyloženě jako pro mě rychlost schnoucí lak, i když to tam není napsáno. Takže pokud hledáte něco, co vám okamžitě uschne, vypadá to perfektně a dobře se to lakuje, tak tohle je přesně ono. Tady ta růžová určitě chce 2 odstíny, v podstatě já dávám vždycky 2 odstíny, 2 vrstvy, ale některý se dají i v jedné vrstvě, ale ta růžová určitě ideálně ve 2. Když to nalakujete, dobře, stačí 1, ale já vždycky mám radši pro tu sytost 2 vrstvy. Další krásná barva je fialová, je v odstínu 04 a je to klasická takováhle prostě šeříková fialka, moc hezká. No a mým největším miláčkem na toto léto rozhodně bude tato brutální neonka v odstínu 07, protože to je klasická řvavě neonová růžová, která v létě prostě vypadá úplně úchvatně a to je prostě láska. Takže rozhodně matní laky si myslím, že budou velkým favoritem na tohleto léto. A to třeba i na nohy, nejenom na ruce. No a já to je vlastně všechno, kromě poslední věci, kterou tu mám, jestli se nepletu. A to jsem vzala spíš jenom, abych vám ukázala, že i takovouhle věcí se dá udělat někomu radost. A to jsou, že nabízí vlastně tahle kosmetika různý balíčky. Nejenom jako jsou třeba ty laky, ale i třeba různý další. Spoustu balíčků, můžete se tam vybrat v různý cenový hladině. A většinou jsou opravdu velice, velice levný. A mně se třeba zrovna moc líbilo tohle, je to sprcháč. Je 2 sprcháče, já myslím, že to je sprcháč a něco jiného. Oho. Jo, ale na cesty to mi přijde docela super. Je tam takhle sprcháč, je tam čajovka, což mi přijde hrozně hezký, červá svíčka, je to všechno vždycky laděný do jedné barvy, což mi přijde skvělý. A uprostřed je balzám na rty a je na něm napsáno pro štěstí. A tohle si myslím, že je to teda z řady aloe vera. A takovýhle malý dárek si myslím, že udělá velkou radost komukoliv prostě, kdo, já nevím, jo, jede někam třeba být jenom na víkend nebo tak, máte tam ty cestovní gelíky. A svíčku, takže na víkend úplně ideální, zapálíte si svíčku, děláte si pohodičku, dáte si balzámek na rty, je prostě takový mini dáreček, myslím si, že tohle je opravdu super nápad i na drobnosti, jakoby po celý rok, narozeninám, k Vánocům, když třeba nevíte, mamka má a vy nemáte spoustu peněz, nebo chcete opravdu někomu jinému, nebo naopak dceři třeba jede jenom, já nevím, na tábor, nebo co já vím, a chcete opravdu jenom nějakou drobnostku, no tam by svíčka se neprošla, tak si myslím, že to je docela fajn takovýhle mini dáreček věnovat. Samozřejmě stejně tak jako láčky nebo něco jiného, že jo, to je jen takový typ prostě. Jinak mají balzámy i pro muže a koukala jsem, že ještě jsem měla jeden balzám, ne. Jo, měla jsem ještě jeden balzám a ten nevím, ale ten jsem už měla jako z dřívějška a ten nevím, kam jsem, asi jsem ho možná někde vytratila. Nicméně jsem koukala, že mají i balzámy pro muže, to mě velmi překvapilo. A dokonce balzám pro muže vyhrál, jestli se nepletu a doufám, že se nepletu, cenu od Asociace vizážistů a stylistů České republiky, kde jsem já před asi tak miliardou let dělala svoje vizážistické kurzy. A to mě moc potěšilo, že i taková značka dostane prostě nějakou cenu. Asi tam je, jo, a ještě tam myslím je cena za laky, nebo myslím, že za laky ještě tam nějaká cena, ale nevím od koho.
Tak, to bylo všechno. Tyhle český kosmetický levný značce, kterou si buď koupíte na e-shopu nebo v nějakých asi menších drogerkách. Určitě si myslím, že budou mít na webu uvedený, kde se dá tahle kosmetická značka koupit. A ještě jsem vám chtěla říct, že mají různý zvýhodněný sety, což se mi taky líbí, že si můžete koupit třeba, já nevím, plácnu, 3 různé tušky a máte je třeba mnohem levnější, než koupíte postupně, samostatně. Takže i to je docela dobrý tip, když chcete třeba více barev, ať už já nevím, tužek nebo něčeho jiného, já teď se nemůžu vzpomenout, co všechno tam v těch balících je, tak i takhle se dají zvýhodněně právě ty věci koupit, ať už to jsou laky, tušky nebo něco jiného. To mi přijde strašně fajn, protože člověk na tom může ještě na tom levném ušetřit a nekupte to, že jo. No. Takže víte, že já fandím českým značkám, že ráda podpořím, když můžu, protože koho jiného podpořit než někoho, kdo se tady na tom českém malém rybníčku snaží něco přinést českýho, z českých, nebo v Čechách vyrobenýho. A určitě bude i soutěž o kosmetiku moje, takže sledujte Instagram. Nezapomeňte, že mě tam najdete klasicky jako Svět podle Lu. Sledujte Instagram a určitě budeme soutěžit o něco o této kosmetiky, takže pokud byste rádi něco vyhráli u mě, tak určitě sledujte a zapojte se do soutěže. A to už je všechno. Já děkuji značce moje, že mi poskytla tyhle ty produkty do soutěže. A napište mi, jestli vy máte nějaký produkty, jestli jste s nima spokojený, jestli jste vůbec znali tuhletu značku, nebo jestli třeba je to pro vás taky novinka, protože já vím, že předtím nevím, asi rokem a půl jsem mi objevila, tak jsem úplně na to koukala jak z jara, protože jsem vůbec nechápala, co to je to moje. Takový, mi to přišlo hrozně zvláštně, vůbec jsem to jako nechápala, co to znamená. Až jsem potom právě koukala, že protože prostě představte si, že někde vidíte tohle a je tam napsáno moje kvatro. No tak to může být taky tvoje kvatro, nebo jeho kvatro, nebo její kvatro. Tak jsem až potom pochopila, že to je značka, že se takhle jmenuje. Tak mi to přišlo docela jako vtipný. Jako je to originální minimálně. Takže mi napište, jestli něco znáte, jestli něco máte, jestli něco vyzkoušíte nebo už jste vyzkoušeli a hlavně, jestli chcete u mě něco vyhrát. Mějte se krásně, těším se zase u dalšího videa. Samozřejmě, pokud se vám recenze líbila, dejte like, nebo co já vím, jestli se vám nelíbila, dejte klidně dislike, to je dle vašeho uvážení a budu se těšit zase někdy u příštího videa a je už jednou u jakýho. Těším se na vás, mějte se hezky. Ahoj! And I wait.